Takže čau, to dneska si tam u tohohle videa. Dnešní video budu natáčet zase Tower Defense. Já vím, že jsem sliboval Mortal Kombat 10, ale to nevadí. Myslím, že kámoš vám dost vyhoví i líp než Mortal Kombat 10. Představ se. Čau, já jsem Hovis. Ano, Hovis. Hovis bych chtěl natáčet YouTube, takže to je takový začáteční YouTuber a já bych mu pomohl s jeho kariérou. Tady bych ho ukázal na svém videu, abyste mu taky dali odběr samozřejmě, jestli mu nedáte odběr, tak si vás najdu. Až budu mít kanál teď. Ano, až bude mít kanál samozřejmě, protože jeho kanál ještě není vynalezen, protože on je tak neschopný, že to nedokážu dělat. Ne, sem nejdem. No právě. Ne, tak to je ještě horší. Ale, dobrý, jdeme sem. Takže, abych vám teda upřesnil, jako, jestli jste neviděl moje minulé videa z Tower Defense, tak se na ně podívejte, protože jinak si vás najdu a dám se vás do sklepa, kde budete celý den koukat na moje videa. To vám říkám. A ukradne vám kreditku vaší mámy. Přesně, a hlavně, vás tam zavřu tady s tímhletím Hovisem a to tam fakt být s ním nechcete. On je tak otravnej, že vás tam zažere zaživa. Dobrý. Já jsem hlavu vyšší než ty, jo. Něco jako Péťa. Nevím, jestli mě tomu úplně dostaneš. Jo, ale je to něco jako Péťa, jestli znáte creepové videa. video. Co to je za mapu? Nevím, co to je za mapu. Běž to vyhledat na Google. Ty obíčko. No třeba. Ježíš, také bude pěkně těžký postavit nějakýho Já to mám vojáka. dát. Já nevím právě, že. Nevím, někam sem třeba. Ježíš Maria, ne, my to budeme muset dávat sem takhle. Bože, co to je? Co jsme Kam to to vybrali? Kam ho mám dát? Já nevím, dej ho třeba sem. Tady takhle. Je tady. No, třeba. Ježíš Maria, co to je za mapu? Bože můj. No dobrý, tak vybrali jsme nějakou mapu, která je úplně k ničemu, ale... Bože můj, milu mapy. Tak, dám tady svýho Jeepa, protože ten se bude hodit. Tady k těm zombíkům. Já jsem tady tu mapu třeba v životě nehrál, lidi, jestli jste jí hráli, tak napíšete do komentářů. Hrál jsem mapu a... Já tohle hraju nově, jo, tak... No, on to hraje nově. A až mi napíšete hrál jsem mapu, tak já z vás budu vyzvídat, jak tady tu mapu vůbec přežít, protože jo. Takhle srdíčko na komentář. Ano, srdíčko na komentář dám a taky vám dám srdíčko v mém sklepě. Ale jako... No, nevadí. Prostě sice ta mapa je úplně k ničemu, ale stává se, prostě jo, tak život. Haha. Ach jo. Dobrý den, já jsem ten, co zabil poledem. No třeba. Ale kam se mají vůbec dostat? Nevím, třeba tam. Ježiš, koukl ses na nebe. Co? Na nebe se koukni. Moc nádherný nebe, takhle to přesně vypadá u mě v jednu ráno. Takhle vidím v jednu ráno, takhle vypadají moje oči. Kam tady prostě lítá? Lítají tady ohnivé kruhy, já nevím kámo, co to je za mapu, ale jestli tady ta mapa existuje na Robloxu, tak ji dám okamžitě kámo delete ban, prosím vás, protože to je... Kde vidíš lítat ohnivé kruhy? Jo, aha, tady. Jako obíčko by to asi šlo. Jo. Mňam. Fuj. No to není moc těžký obíčko, když se na to kouknu. No. Tak si běž zaskákat. Jo, a ještě takový, jako, by the way, miluju obíčka. Ty jo. No, já úplně miluju obíčka. Jo, parkourista. To bude velký. No tak to jsem v realitě, že? Tak to já taky. Já jsem třeba obíčka měl rád. Jak tady ty věci jsou úplně Prostě se dají projít, já bych si chtěl zaskákat. Takže ahoj, já jsem tady. Ach jo. Zombíci jsou teda pěkně na nic. Od teď nenávidím zombíky. Já je vždycky miloval, ale teď už ne. Kde budou chodit? Aha. A kdybyste si všimli z minulého videa, tak jsem měl dost málo a teď se podívejte tady na můj set. Tady mám minigunera, tady mám ty jeepy, militant base, rocketera, Krug boss a militanta. Tady ty se dost hodí a Hovis, tomu se podívám na jeho vojáky. Já mám úplně jako
Ten má paintballera, má... Počkej, já to vím, já to vidím. Paintballera, Solidera, Demomena a Huntera. A... Paintballera. Viděl. Paintballer je podle mě ten nejhorší, schválně napište do komentářů, kdo je podle vás nejhorší. Dává větší damage jak ty začátečníci. Jako, napište do komentářů prostě, jaký podle vás je nejhorší tady ten voják. A potom, kdo se mi bude líbit ten komentář, koho budu mít jako stejný názor, tak mu dám srdíčko a zmíním ho v dalším videu. Já jsem Ježíš, já tady chodím po vzduchu. Zmíním ho a tady společně s Hovizem mu potom zatleskáme. A jestli má nějaký YouTubeový kanál, tak ho určitě doporučíme. Takže okamžitě posílejte ty svoje komentáře. A dejte odběr. V minulém videu prostě na Tower Defense jsme hráli o to, kdo by se mnou chtěl natáčet video, ale nikdo nechtěl. Jo, já jsem koukal, nikdo nepsal komentář, to je jako tak špatný, ha? Ve sklepě se vám to bude líbit, ale jako nevadí, no, tak jako jestli nechcete se mnou natáčet video, tak já se natočím video s váma ve sklepě, ale no, tak jo. Tak, 19. wave. A tady je hrozně málo míst, kde si můžeš položit ty svoje blbosti. Ježíš, až já ti ukážu jednu mapu, tak to bude hrozný. Ona je ještě jedna horší mapa než tady tohleta. No super. Už se těším. Kamu tady se nikam nevejde. Tady. Ha. Co to je za hračku? No to je ten Rocketer, to je ten... To. Já jsem mám na ní skin. Chudák, malej, Tenhle ten samý skin si můžu koupit i na minigunera. To je skin? Já myslím, že to je... To je skin. Jako ten minigunner není skin, to je klasický, ale ten Rocketer, to je skin. Čekám na moje peníze a už. Penízky. I love money. Dej mi money, prostě já chci money. Ty můžeš položit sem? Vylepším si tady svou bejsku. Tak. Zabíjejte rychle. Ježíš, teď spadnu z mapy. Jo, tak jo. A už se spadnu z mapy. To seš dobrý. Ti gratuluju, ti zatleskáme. Jo. Umři. Paintballer. Bože. Ach jo, tady musím čekat, až se mi nabijou ty penízky. Ale kolik dala damage? To je 15, aha. Ale není zase tak napětko. Jako přebíjení má hodně rychlý. A damage taky není špatný. A já budu tady nakazlat. No to. Hele, počkej, to se Maria, tam nerozbí ten stůl. Já mám hodně rád tento stůl, proto do něj mlátím. Ach jo. Bože. Čekání. Tak. I'm waiting. Fidget spinner, you spin me right now. Cože?
You spin me right Pomoc! now, baby, right now. Vidíte to? Kdybyste s ním byli ve sklepě, tak to nevydržíte. Se mnou bude zábava. Bude hrozná. Akorát. Přesně. Nikolas, když bude zábava be like. Zábava s Nikolasem be like. I know that one has a mind of its own. Here's your pie. May I use your bathroom? Absolutely. We'll be out here eating pizza like we're in an... Přesně takováhle zábava bude tady s panem Hovizem. Prostě tam umřete v tom sklepě na cringe. Já velmi zábavný. Cože máš? Cože? Cože? Znovu se slumej, daj ti moc slyšíš. Jak mě neslyšíš? Já ti taky neslyším. Co slum? Jak slum? Jak to si tu slumovat? Počkej, co to nedáváme? No dáváme, prosím. Dáváme. Je pohoda. Život je fajn. No, hrozně. Natáčíš? Cože? Natáčíš. Ne. Já si, kámo, čekuju tady nový boty. S nich natáčím. Tak znova zdravím, dobrý? Ježišmarja. No, to jsou ti začátečníci youtubeři, jo. Nepochopíte. Jakože nedáváme to, ale OK. Jakože pomoc, ale OK. Kdyby tady chtěl ty miniganery ještě. Dám ještě jednou miniganera. Kámo, teď mi tady zablokoval místo. Čiže tak já posunu. Dobrý, pohodě. Nemusel jsi. It's your volba. Tomu mi to nedáváme, tak skipujeme wavky. My jsme prostě ve vejce chytří. To je ale kliše. Dej pohoda. Cíntě. Kámo, můžu dát. Dáváme na tady prostě 100%. minimum místa. Právě. Mám pocit, že už to zase dáváme. Já to ne. Teď to budu dát tady tak něčemu a tady dám nějakého dalšího minigunera nebo co. Třeba tady dám toho, to nechci určitě dávat. Tak já dám třeba tady minigunera. You spin me right now, baby, right now. Já taky mám tady určitě odpověď na vaše otázky, které si určitě pokládáte, proč nestříhám nějaký videa. Mně nefunguje CapCut, nebo jak se to čte, já nevím, prostě když tak mě v komentářích opravte. Je to správně, dobrý, říkáš to správně. No a mně to nefunguje na počítači, já nevím, prostě vždycky, když to zapnu, tak se to nezapne. Takže jestli mi nějak chcete poradit, tak nejlepší čas poradit, protože já fakt nevím. Stříhat videa chci, ale mi to nejde. Chci stát nějakou aplikaci, ne? Já jsem se stáhl tu aplikaci, ale já nevím nějakou jinou, takže napište jinou aplikaci nebo jim poraďte, jak vám opravit, protože ze mě asi inženýr úplně nebude. A už jde. No super. Jako hele, dovolím si říct, že jsme v pěkný kaši. Pěkný kaši, ty seš kaši. Já jsem v omeletě. Mňam. Tak dělejte, hošanci, střílejte, oh yeah. Udělali ty penízky, mňamy. Teďka rád penízky. Já rád ještě víc. Cíntě. Střelit po něm. Ale zatím si vyprdněte. Nebo ne, ale...
Tak a teď zaštěkám totální středový, který s tím Matthew, co máme cerku, je naházet. A i Ameriku zažiješ středový do toho. Zády budu prodávat zase. No. Co tam děláš? Tam vybuchu telefon, ne? Se pak musím kouknout, tak to šlo na video slyšet. Jo, se jdeš na video slyšet. Maně, on je zuděný jak já, když musím jít ven. Tak, ježišmarja, on mě zase uspal. Ne. Kamo, a on nemá ani tu, on nemá ani půlku dole. Děláš srandu, ne? To si děláš srandu. A dělejte, a máme problém. Já to prodám rovnou. A dělej. Very big problém. A dělej. Jak ho můžu dát? Dělejte. No to teda, ne. Ne, on neuspal. Kamo, ne. Neříkej, že uspal. Cože? Neříkej uspal, když to není uspání, to je omráčení. Ježišmarja, uspání, omráčení, to je to samé, pro mě je bolestivější. Ne! Já. Takže už víme, jak naštvat tady hovise. Nasázej je sem. Jo, pořád. Sem nedosáhne, tak prodáváme. Zase dupe. Tak. Beru. Hej. Jen minigunnery dávej. Kámo, tak tohle to jsou ty naše největší síly, jo, pak už máme nic. Prosím, padej ještě rychlejc, to nedáme. Nedáme. To je naše první hra, co jsme prohráli. No. První. A druhá? Jo, druhá. My jsme zkoušeli ten nejhorší. Aha, jo. Ne. Necháš to. Nech to. Vypadni ho tamtud, Ne. Ha, on se zastavil. Ne. No, tak. Tentokrát jsem byl, hele, ale víš co divný? Nenatáčíme, vyhráváme pořád, natáčíme a prohrajeme už hned první hru. Já nemám slov. Nemám slov. Jsi se mnou? Prostě jsme na stejném serveru. Já se připojím. No tak pojď. Proč nás to hází na jiné servery? Já to nechápu. Nemá ti to rádo. Mám si koupit. Kam on má helikoptéru? Hej, mám si koupit to jakože prostě skin na minigunnera, něco jak tu hračku. Či chci taky skin. Ježišmarja. Jak si třeba na Solidera. Je mi to jedná, to prostě kupu. Tak. Ale jak mám si skin na minigunnera. Hej, ale jak získám ty skiny? Přesně tak. Ignorace. Jak získám ty skiny? Takhle se ignorují kamarádi, dámy a pánové. Dámo, jak získám ty skiny? Přesně takhle. Vidíte to? Ignorace. Chichy. Tak, už jsi u mě? Jo. Konečně. Tak, jdeme sem, kde seš, ano, tady seš. Podívej se za mě a uvidíš můj skinový. Hej ty, jde za náma týpeček, takže... Zase na to. Och jo. Počkej, kámo, a vedle nás je hned úplně ten samej. Grass Isle. Zase 5, 4, 3, teď. Haha. Nikolasův ďábelský smích. Ne, tohle. Kam si budete za náma, víte, co vás čeká.
Jo, Já jsem neviditelný. Vás čeká můj sklep. Já jsem neviditelný. To máš dobrý. Já mám zaplay caps lock. Tak si ho vypni. Aha, to tady nejde. Jinak bych ti informoval, je 21:51 a ty máš jít kdy? Já vím. Ještě máme čas. Máme čas, no. Chvilku. Kámo, nějaká mapa, která dá aspoň trošku vidět tam, kam si můžeš konečně položit už ty Ale svoje zase krátká. věci. Jako není krátká. Je krátká. No, vidíš. It's spare me rise now, baby, rise now. It's spare me rise now. Moje parku. Jako, schválně, nenajdeš mě. Jsi pod mapou. Nejsem. A jo. A tak. Ale koukej, pojď za mnou. Nechci. Co chceš? Trošku textura chybí, hej. Tak jako, ty bys to chtěl dodělávat? Jo. Ano. Čím lepší mapa, tím lepší mapa. Přísloví Nikolas. A teď tady zkusím nasázet ten samý solidary. Okay. Kámo, ty chybí textury, hej. Hej, zajel jsem zombíky. No. Víš co? Ne. It's spare me right now. Co? You spin me right now, baby, right now. Ježišmarja. Vůbec nevím, co říkáš, ale OK. Ještě jo. Kámo, to video bude mít 51 minut. Nebo tak 30. Hádej. Co? Hádej, kolik to má teďka minut. 20 něco? Kolik? 23? 22. Takový kousek. Ale to není zase tak dlouhý, hej. Kámo, třeba Bouchalová videa mají taky 40 minut. No. Kdo by se na to koukal? To moje bývalý video, který měl 50, teda moje bývalý video, který měl 57. Kámo, vsadím se, že tohle bude mít víc vzhlednutí, protože natáčí s kámošem. Natáčel jsem někdy už s Loxickem. Natáčel jsem i s Loxickem, i s Adisem. I s Adisem? Co? Nic. Ale už nebudeš natáčet s Loxickem, nebo jo? No, asi ne, já nevím. Jo, Loxicek je náš kamarád. Ale nevím, jestli vám to mám říkat. Jako rozhodně vám nebudu říkat, jak se jmenuje, to ne. Ale jako, jak jsme se přestali kamarádit, stejně vás to ani nezajímá. Nebo jako zajímá, ale... Jak ví to, řekni vám, jak jsme se přestali kamarádi, tak vás to nezajímá, já vám to řeknu, abychom vás trápil. Tak jim to řeknem? A co? No, jak jsme se s ním přestali bavit, s Loxickem. Tak mu to řekni. Kámo, to je tak blbý jméno, Loxicek. Fuj. Jako hele, když to řekneš, tak nejspíš bude sledovat toto video a potom zjistí to, co jsi mu nechtěl říct. Je to Superman. Jo, bez pochyby je prostě nejlepší jméno. Pokrač vůbec. Tak jo, jak se máte vy? Je 56. Manela, můžu skončit v 22:03. To jsem taky začal.
To mám přesně vypočítaný. Já měl z matiky dostat 1, ale já to měl na... Kámo, já to měl 1,47 a učitelka mi to dala na 2. Já měl na vlastní vědy 2,50, dostal jsem 3. No to máš, už je přes půlku. 2,50. No to už je taky půlka, půlka se zaokrouhluje tak výš. Ještě tě tady budu učit základní matiky. Já vím, jak se to zaokrouhluje, ale on může rozhodnout učitel, když takhle. Může rozhodnout jako, jestli se ten žák jako fakt hodně snažil, takže mu to jako dá prostě... Já sice nedělal domácí úkoly z matiky, ale protože dostával dobrý zauky. Učitelka, když učitelka, když neuděláš ten domácí úkol. Budeš mít 1,57 a dám 4. To je prostě život. No, i když. No. Ne 4 ne, ale 5. Co to je? Prostě lítá kamera. Kde lítá kamera? More, tady lítá kamera. Kde? Tady. Kde? Je to tady, počkej. Je to Kubícek Tower Rocket. Ale jo, to je něco lítá. Co to je? Co to kámo je? To je hustý. Já tady vylepšil jednou na max, to jsem nechtěl. To je lepší si o minigunera na max. Kámo, čum jak ten voják, jako ten minigunner. Ten... Ty jo. Kámo, tak to je. Takový alien. Kupuj další. On vypadá jaký aparát. Takový to, když si chceš konečně ležet do postele a máma, pojď umět nádobí, tak prostě vypadáš. Je takový to, když prostě ty vstaneš, nebo prostě se zbudíš, máma přijde do pokoje a úplně rozsáhne ty žaluzy a ty oslepí. Nebo když učitelka nečekaně rozsvítí. Kámo, pojď, já vám věřím, vojáci, to dotáhne. Já vám nevěřím, ale musím. No neprojdeš! Neprojdete! Vám říkám. Ach jo, za 4 minuty musím. Ne, obovaž se na začet bez zemí. Tak aspoň dohrám, ne? Jo. You don't spin me right now. You spin me. Spin me right now, baby, right now. Co to je? Otazníky, kámo. Poletí letadlo. Otazníky, to je, když je zabiješ, tak nejspíš se spavne nějaký další boss. Umři. Jak to řekla, boss to stalo. Dobrý. Magie. Magic. To je to fakt magie. Tam ten minigunner byla moje největší investice. Kámo, jediný kam investují jsou minigunneři, co?
tady pořád ta kamera? Aha, by lepšila ta kamera, už tady nevíte. Kámo, tohleto video bude mít asi nejvíc let. Že jsem tady já jako nový člověk, že jo, pro to video. Si nemyslím. Jako já jsem natáčel hodně videí a vždycky tam byl někdo nový, že jo. A tolik zhlédnutí to nemělo a nejsem moc populární. Takže jo, ale jsem prostě nový člověk pro ty videa, že jo. Kámo, sadím se, že první, kdo to zlíde, budu já. Ty taky mám dobrý content. A ten Kuba je špatný. Jo a lidi, ještě se vám neřekl toto. Napadlo mě, že kdybych se možná odhalil, takže byste možná byli jako potom radši. Takže kdybyste dali na tohle video, mně stačí pouhých 100 lajků a až budu mít, nevím, třeba 200 odběratelů, tak se odhalím a mohl bych natočit nějaký special video, kde odhalím i tady Hověse. No tak to a samozřejmě bez jeho, samozřejmě s jeho souhlasem, on souhlasí, že ano, a pak můžu odhalit i nějaký ostatní, třeba Adise a možná i Loxička, ale to uvidíme ještě. A věřte mi, Loxiček vypadá na 10 let. No. I když mu je 12. 13. Jako bere se, že už mu je 13. Dokonce. No, já myslím, že 10 let, možná kdybys ubral, tak s tebou ještě souhlasím. Kdyby už byl to kde? No, já myslím, že to nedáme. No, je to dobrý. Tak už to, že až on. Ale ovšem dupne, tak bude mít většinu vojáků a špatná zpráva. Hej, co jedeš po mě? Kamo. Padá rychlejc než fyzio populárka. No a to pohodně. A to ty sledoval jsi jako malýho fuzla? Ne, vůbec. Já jo, dál. Kama se o něm poprvé dozvěděla se tak v 7 letech. Já jsem ho sledoval jako malý, protože prostě jsem byl dítě a mi to přišlo prostě vtipný. Ale kámo, jsi měl ukrát, jak vypadá, to je to prostě. Ale koho já teď sleduju, třeba Luckyho. Kamo, viděl to nový video. Je prolhaný hář. Tak jsi viděl jeho videa nový. Aha. Kamo, nikdy nečekal, že Mr. Beast byl takový lhář. Kamo, a to mám jeho tak hele, tak já už musím končit. Dobrá, tak tohle bude asi konec tohoto videa. Tak se rozloučíme na toto video. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte, co jsem říkal, já už jsem to třeba zapomněl. Tak nezapomeňte na ty komentáře, všechny, jo, já už ani nevím, co jsem říkal, prostě jo, prostě nezapomeňte. A tak se uvidíme snad u dalšího videa, takže zatím jo, příště. Čau. Takže čau.